Zdravíčko, máme tu další díl z NC Boxu, z Feed the Beast Infinity Evolved, z expert režimu, myslím, že se tomu tak říká, prostě ten hard mod. A dnešní díl bude trošku jiný, bude návštěvnický. Vymyslel jsem si totiž, že bych chtěl obejít v ideálním případě všechny hráče a podívat se u nich, jak jsou na tom daleko, jak jsou daleko, jak na to šli, jakým směrem se vydali, jak vlastně postupují, abych se poučil a případně okopíroval a inspiroval se. Případně já mohl poradit a poptat se, prostě vzájemná užitečnost. Takže jako první odvážlivec se nabídl tulák, takže jsem se vydal k tulákovi a dost jsem se toho teda naučil. Bylo to výživné, paráda, spousta nových věcí, Agricraft a jak se vyrábí šikovně obsidian v Tinker's Construct peci. Takže myslel jsem, že to bude taková pár minutovka, možná pětiminutovka, a nakonec jsme tam zakecli asi 20 minut, takže normální celý díl bude jenom návštěvnický. Takže tady to máte a na konci už se s váma loučit nebudu, rozloučím se teďka předem, abych si ulehčil stříhání a tak dále, takže mějte se. Tak vážení internetoví diváci, nacházíme se u tuláka zabijáka momentálně na návštěvě na exkurzi. Přišel jsem na výzvědy a pro inspiraci, jak to dělají ostatní. Takže tulák je první oběť, chci to natočit ideálně se všemi postupně, hele, jak se schová za kaktusem, hehe. A tak, takže nechám to zatím na něm, ať nás zkusí provést a ještě u toho budu mít zvědavé otázky. Tak jo, já taky vítám tvý diváky. Vítejte v mém malém skromném příbytku. Takže tadyhle stromofarma. Bohužel musím stále krátce zručně, zatím ještě na to nemám stroj. Jasně. Hlavně zatím těžím birch, protože to je aspoň mi z toho neudělá Jo, že rostou hezky rovně, no, přesně tak, stromy. jo. Creeper tam obchází mlsně. Tady je moje pec. No, slušná. Ahoj, Luďo. Jo. Já mám jenom jeden šíp, ale... Pup. No. Jinak, klokr Obrovská pec, ale aby se mi to prázdná. automaticky... Aby se mi to automaticky hezky... mohl jsem to vypouštět. Dole hopry, ty aspoň nejsou upravený. Takže do truhličky. Jasně, ten klokr je taky nějaký snadný? Jo, ten je klasický mavarinácký hopr. Jo, Jo, ten redstone clock. jo. Jo, Jo, ten je snadný. Když máš na čtyřku, tak se ti tak bys na to měl jo. vyskočit. Jo, jasné, jo. A na redstone reagují ty faucety, vlastně oni se Přesně tak. spínají, jo? Jo, tak to Jo, je easy, jasné. takže to je klasika. Tady mám patterny schovaný, zatím jenom tichý. Pro to obyčejný tento, až bude pokročilý, tak to. Tady mám takovou zahrádku. A kdy kraftíš, Víc na křížíš a tak? jedný. Děláš tyhle věci? Přesně tak. Aha, Jo, ale já já jsem mám na s desítce Agricraftem taky víty nikdy. a cotton seedy ty mám na desítce. Cotton mám hlavně kvůli tomu, že já můžu mít potom mám stringy a ze stringů jsem si udělal ten kožený brnění a záhy hnedka železný. Jo, to znamená, to se šlechtí na rychlost růstu, jo? Ty desítky jsou, nebo co to umí? Rychlost. Měl má to. Growth by měl být rychlost. Gain to nevím, ale máš tam mít rychlost. Kolik ti to dává, když to máš naplno, tak by to mělo dát vždycky z jednoho 4. Aha. Klikni si na to pravým tlačítkem. Já vidím právě Jeden. 10, 10, 10, no, všechno. No. A potom nějak síla, nevím. Já nevím, Jo, já to jsou bude tam nějaká 3. odolnost proti něčemu možná. Jo. Dobré. Ale tady už mi roste další. Tak na Tak se Agri, já podívám. se podívám, to si nastuduju. Nějakou energii už máš? Ještě ne. A už jsi přemýšlel, kudy půjdeš? Přes co? Hele, ještě jsem to nějak neuvažoval, zatím moje prvotní bylo se dostat na konvičku, takže teď bude hodně křížení. Jo, Takže konvičku, se snažím ne se... kbelík, ale konvičku zalívací, jo, myslíš?
Přesně tak. Jo, ta je nějaká, no, divočejší. Ještě nemáš, předpokládám, teda. Nemám. Už jsem... Přerušil se zvuk asi. Jo, Knoflík promiň, špatně. promiň, já zapomněl. Už jsem se dostal k jedné surovině a to je ke stýlu. Jo, máš nějaký coke oven nebo přes co? Teda Blast Furnace, nebo jak se to jmenuje? Blast Furnace, to je asi nejsnažší A momentálně na máš kapění. Railcraftovou nebo Immersive Engineering? Kde ju máš teda mimochodem? Tak pojďme se podívat. Railcraft. Inverter, ani nevím, že tam má Blast Furnace nějakou. No, on má skoro stejně jak právě Railcraft, vypadá to trošku. Stejně se to jmenuje, taky má Coke Oven a Blast Furnace a tak něco. Tady je mám. Railcraftskou, klasickou. Jo. Takže Jinak už jestli máš jsi styl, jo? jo, jinak jestli jsi si všimnul, tak jsme procházeli takovým mezipatrem, tam mám svůj osobní, občas funguje, občas ne, mob trapku. Nevšiml, pojďme se podívat. Taková malinká. Fíha. Občas je musím teda nalákat, takže semhle vylezu. Momentálně teďko tady mám nastěhovaný jenom netopíry, budou se do budoucna taky hodit. A nalákáš si k okýnku a přes okýnku je vraždíš, jo, nějak? Přesně tak. Hlavně takhle jsem Aha. získával dost třeba creepy, protože jsem potřeboval TNTčko na tu Blast Furnace. Jo. No, tam je nebo perla, nebo koně uvařit, no, na Přesně lepidlo. tak. Koně nemám v dosahu, bohužel nemám je tam ani jak tahat, takže Jo. Golden lasso tu TNTčko. ještě docela ujde, to jsem se díval, že se dá. A tady mám takový rozdělení Ty nějaký jo, jsem si. pořádek v tom máš, popísky. No. Ale gramatiku moc neřešil. Ani jsem ji nějak teď nevnímal. No a to je Takže tak veškerý mý teď máš události, takže... jakoby, jo, teď máš cíl tu konvičku, takový hlavní teď směr, nebo co teď máš za projekty vlastně? Konvičku a vypadá to, že a že půjdu, za chvilinku půjdu do Millenia, teda do Netheru, abych si mohl si tady konečně zřídit Millennium, kam se chci nastěhovat, hlavně strojeři, no a dělat tam ty stroje a všechno možný. Tady to bude Už spíš máš takový... portál? Ještě ne, ještě jsem nebyl v Netheru. No, portál Na do to tam Netheru, jako potřebuje Squadboard. jestli máš postavený, Nemám, tak to nemám, myslím. nemám. A už jsi řešil teda, jak budeš Nemám, mít nemám. obsidian? Jestli to budeš vylívat z kbelíku, nebo máš něco, čím ho vytěžíš? Máš obsidian level Ale pickaxe? já mám obsidian úplně jiný vychytaný. A ukážu ti ho hnedka, kolik tady mám, 28. Pak si dojdu pro novej kevin. Jo, ono To se dá něco ukáž... napustit, co? Asi v tom. No, to jsem zvědav. Ukážu ti takový malý starý dobrý trik. Jinak jsem si díky tomu mohl udělat hnedka Alumite Pickaxe. Kde to máme? Jo, ještě si musím vzít wrench, když jsem zapomněl. Tak. Tyjo, hardenet tank dokonce. O, buržoust, pan si žije. No, tak když už máme pec, kterou můžeme, to můžeme tady míchat, tak proč ne, viď? Tohle si odkopnu s prominutím. Takhle. Něco ti tam hoří, chytlo ti něco vedle craftingu. Příliš blízko lávy. Jo, i době vyskočila. Tak, takhle. Lávu dáváš jakoby zpátky do toho, jasně. Jo, až Teď tam by měla být nateče, tak. tam, je tam, jasně. Já říkám hrozně často, jasně. Musím s tím něco dělat, no. Kolik tady mám? Hele, já tady mám empty, viď? Cože? Jak jsi to tam dostal teď? To tam prostě proteče samo, nebo? Jo Ne, tak, ty to nosíš k balíku, já na se dívám, kombíkoval. jak jsi to propojil Ale vnitřně. no. Ne, tak, a to bychom měli. Au, jo, Měl kaktus. jsem, tak. Máme vlastně lávy, 24. No a Předpokládám teďko. vodu, že jo, do toho nějak. Přesně tak, stejně jsme dáme vodičku. Dva.
bych ti pomohl a zrovna se dívám, že můj kbelík je plný lávy, takže to nemůžu. Já Už to jsem si mám. udělal, jako tank jsem si udělal ten Ender IO, oni mají nějaký portable, tam je ten default, má myslím 16 kbelíků. A díval jsem se do něj, že asi díky té nové betě on má vlastní GUI právě s výstupem a reakce na redstone a úplně psychověcí. To mají, oni to myslím mývali i normálně. Jo, já jsem i googlil, hledal jsem někde popis toho GUI a nikde není, tak jsem usoudil, že to je až nová věc v betě, ale tak asi ne. Tak, a teď se koukej, co to tam dělá. Nice, aha, obsidiánek, no. Tak to je pěkný trik, tak to je dobré, to se hodí. Pěkně, pěkně. Jinak díval jsem se do Buildcraftu, že i obyčejný redstone engine na pohánění čehokoliv, tam je myslím potřeba laser nebo něco takového, že tam je čip. Takže automatické vytahování Buildcraftovýma trubkama taky moc nehrozí. Hlavně bylo třeba, jsem vymýšlel, jak získat nástroj, kterým bych mohl kompopat obsík. No právě, já už jsem si teď vyhlídl, vypadá to, že Certusový ten krumpáč bude udělat v Tinkersu. Ten by měl ale být obsidian level. Ten měl právě, já se ještě musím na podívat, ale jsem to zhalil na svém videu, že jsem to tam měl, to tam bliklo a mám pocit, že právě ještě se musím podívat. No a ty máš alumitový, to se ti, no, alumid je mám, právě s obsidianem, že? Nějaká slitina. Pět alu, dva ingoty toho, železa a dva ingoty obsidiánu, nebo jeden blok obsidiánu. Jo, jo. A obsidián, když obsidián se vypustí, jo, zrovna tohle, ano, takže jde se vypustit jako kostka. No, hezky. Přesně tak. Ale Certus Quartz říkáš, jo? Jak se zkus se píše podívat, Certus? No. Certus, co bez nějakých efektů. A předpokládám, že to jakoby je 9 ingotů, teda taky ten obsidián jako kostka? Ne, ne, dva ingoty. Aha, cool. No a pak jsem zaznamenal v chatu, že to vypadá, že bude problém se škrtadlem. Ještě jsem se nedíval, jdu se podívat, jestli na to, ale ty máš... Problém je, ano, chce to steel. Steel, co? A ty to už si za vodou, aha, tak to je to. Už jsem za vodou. No, jo. Ono to jde zapálit nějak hlavou, ale nevěděl bych z hlavy, jak ne, musel bych asi stejným způsobem, jako se mi tadyhle zapaloval zrovna. Jo, jo, jo. Jo, že musí vylet, jo, vidíš, jak vyletl teďko. Jestli si to zahlídá, jak se občas vylítnou takové ty ohnivé, tak ty to zapalují. Jo, jo. No, já jsem četl bacha, já jsem četl na Wikině, že právě ne. Že to fakt je jenom prostě particles bez vlivu, že ty... Hele, tak se zapaloval i... Hele, nevím jistě, ale mám dojem, že takhle se zapaluje hlavně třeba, jestli si hrál někdy Skyblock. Ještě ne, chystám se, ale... Zvanilý, klasicky, jo. Víš? Jo, já jsem právě totiž, mě se teď někdo nedávno ptal pod videem, že mu furt hoří barák, že tam řeší lávu, tak já jsem se díval, jak ta láva, do jaké vzdálenosti, jak to funguje s tím zapalováním a tam bylo vyloženě na Wiki právě, že ne, že ty, jo, že to je jako oblíbený omyl, že to nedělají ty partikly, že to tak... prostě matematicky jedna ku třem pravděpodobnost, bla, bla, bla. Určitě matematicky by to mělo tak, dělat, no. Určitě ty partiky budou to, jo. Ale říkám, no, mělo by to být takový funkční, takže máš mi vlastně to využít, že když tam dáš kolem toho dřeva, tak by ti to mělo nějak chytnout. Jo, jo, no, něco takového, jo. Tak, o, to co to slyším, jo. Pavouka někde. Certus, víš, se to píše CR, viď? Jo, jo. Já se jdu taky podívat. Certus. Redstone. Certus Quartz Pickaxe Redstone. Tak kde jsem to viděl? Já se ještě znova podívám. Opidia, Bloodwood, Mana Steel, Pick Iron, Terra Steel, Limited, Taumium. Hele! Taumium, já mám zrovna, to jsem, kdybych to tušil, to já mám zrovna u sebe dva ingoty Taumia. Někde z bedny, nebo kde jsi vzal? Z bedny. Yellorium Pick Access. Jo, to je on, ano, Yellorium, tak, ten jsem myslel, přesně tak, no. A to máme, to bych máme, ale otázka je... Taky mám, no. Já se podívám, jestli jde... Ingo tam jde hodit. Taky jsem si říkal, co se s tím stane s Yelloriem. Asi se odlijou ingoty prostě nějak. Ne, jako Yellorium, no, odlije aby se aby v hlavice dostal, samozřejmě. Ingo. Otázka. Jo, takhle. Jo, jo, jo,
Ahoj, tak to zase tak nebude jednoduchý. Podívej se, jak se zabíjel Ringo z Jeloria. To tě vrátím přes. Zatím hledám. Jelorium Big Reaktor, podívej se. Do módu, rovnou. Nejsnažší je udělat ten alumite, no. Jako, jo, fluid Jelorium, jo, myslíš? No, Jelorium ingot. Jo, ingot. No, ingot. Zkoušel si dávat teďka, teď si zkoušel dávat orečko, jo, do pece rovnou. To nejde. Ne, já jsem se podíval jenom se zdíval. Stačil vidět recept. No tak redstone furnace a tak, klasika, ale je jak tu... Jak se vyrábí, jo? Je tu, dívám se, dá se samozřejmě rozpustit jeloriové věci, to je jasný. Jo, počkej, jo, redstone furnace, no. Ingot a... taky. Co, ty máš redstone furnace už? Nemám. Nemáš, vždyť nemáš energii, že jo, vlastně. No, to vypadá, ale... že není jelorium přímo. Aha. Přímo no. Nemůžeš. No jo. To je sečtem furt nejsku. No, tak to jsem nevyhrál, no jo, no. Dokonce jsem se díval v ten engineering, immersive engineering, on má knížku svoji, takže jsem si začal pročítat, protože se do toho pustím. Hmm. A tam je zmíněno, že když uděláš nějaké kladivo z toho engineeringu a spolu s ingotem ho dáš do craftingu, tak ti vzniknou dva prášky. Prostě můžeš dvojnásobit orečka vlastně takhle. A zkoušel jsem to tady v tom Infinity i v normál modu, i v kreativu a různě a nefunguje to. Vypadá to, že prostě v Infinity je to vyplé nejenom v hard modu, ale i... nebo upravené, nebo to ještě zcela nefunguje. Možná. Viděl jsem to, myslím, v nějakých videích právě, že to někdo, ale... Tak víc. A já se podívám na ten Blast Furnace, protože to směl navolat na... Kraftění. Co? Přeskočilo? Co kraftění? Blast Furnace z Engineering, víš? No, ty máš, ne? Teď Blast Furnace z Railcraftu. Jo. Jak se to jmenuje? Já tady mám Blast Furnace Break, ale ano. Tam to bude asi jenom Blast. Tam jsou dva druhy těch blastových, jo, jeden je Engineering a jeden je Railcraft, no. A mají velmi podobné ty recepty právě. Jo, TNTčko, ale nevidím, to musím asi z knihu si vycraftit, abych viděl. Kam to jde? Multiblock 3x3 taky potom se z toho a klepne se na to kladívkem, které je z engineeringu. A tím jo, se 3x3, to jakoby... 3x3 nebo 3x4? Ne, 3x3. Právě Railcraft to má 4, ale tady ten má 3x3. No, tak ten to má levnější, no. A uvnitř není díra, je to celé plný blok, jakoby, plný multiblock. Taky je to trošku levnější, no. Tam to má. Já zkusím i touhle cestou, no, uvidím. Ale asi budu zhánět koně. No, tak to máš hodně daleko, no. A doporučuju creepery, večer vždycky vylézt a honit creepery. Jo, to by taky šlo. Teď se dívám na mapu, kde vlastně jsi. Hele, já ti dám rovnou dáreček. O. Tady máš. Počkej, zrovna dělám vainpointy u tebe, ale díky, jo. Zatím nevím za co, ale díky. Uvidíš. Co mi přibylo? Semínka? Koton, jo, desítkové, paráda. Aha, u dvoje dokonce, i ten, jo, no super. A na to potřebuju ty tyčky nějaké, nebo to jde... No tyčky, no, klasicky ze styku, 4x4, dáš normálně, stačí, když se v kurce zkraftíš ty 4 styky, všechny 4 sloty zabrat. 4 tyčky, vznikne co? Vznikne nějaká, no na to přijdu. Crab sticks. Jo, a to prostě klikám, zapichuju a tam to roste mezi tím. Roste. Když a tam je pak nějaké to... Tak musíš dát dva na jedno místo, aby to vypadalo takhle. Jo, a to udělám tak, že dám dvakrát po sobě, jo, jakoby. No, dvakrát dvojitě. Po sobě. A co, z každé strany a pak tam vznikne uprostřed, nebo o co jde? No, ty máš jenom jeden, takže tobě stačí dát doprostřed a obezvět takhle křížem a počkat, až se to dá. Ale dej si bacha, ti tam nerozplevel.
Počkej, ještě jednou. Ne, pochopil jsem. Udělám, takže teď mám jeden. Ten zasadím normálně mezi tyčky asi a namnožím si ho, ať mám víc, ne? Ten nemnožíš, ten se musí jakoby rozrůst, jo. Z toho mi nevypadne více minek? Ne, ne, hele, hlavně pozor, aby ti nerostlo tady to. Co? Tady to, to zelený. To zelený, jo? Jo, to je plezal. Takže čím začnu, co udělám teda? Zapíchnu ty tyčky hned dvojitě? To vyrůst a potom takhle rozlem toho, když vezmeš ten prostřední, dáš takhle a počkáš a se ti to rozroste do stran. Takže nejdřív to zasadím mezi normální tyčky a až to vyroste, tak to zdvojitím ty tyčky. Zdvojí už se to takhle, no přesně takhle toho a ono to tam pěkně zajede a začne se ti to rozrůstat. Jo, takže vždycky z toho, z té ohrádky ven to jakoby roste, jo? Se to rozmnožuje, jo. Přesně tak. Ok, Agricraft vůbec, já jsem nikdy z ním nic, takže vůbec nevím, dobré. No, ono je to takhle, potřebuješ to, aby si byl schopen vyšlechtit nějaký ty... Složitější hlavně je to takový, kombinace. Je to lepší, protože je opravdu z toho pade, jo, z jednoho máš 4, no. Jo, no super, super. Tak jo, tak díky za prohlídku, tady jedeš... Nejdač, ty, nejdač. Máš tam nějaké ty upgradey, předpokládám, slušně, ty jo. Přesně tak. Jo. Úplný vlastně, aha, jo. Bylo potřeba. Když jsem dělal tu zákonu tady pod náma, co je. OK, tak jo, takže díky za prohlídku. První odvážlivec, teda, máš to zajímavé, jsem inspirován. Mám různé tipy, teda, co budu zkoušet. A semínka, takže díky. Tak já uchopím knihu a pokusím se vrátit k sobě, to jsem zvědav. Kniha ti tady zůstane, ta tvá, co máš v ruce. Cože, ona zůstává na místě, když ona spadne, jakoby? A, přesně tak, stane se z ní entita. Fíha. Proto jsem ti říkal, aby jsi si ji nechal někde na spavnu. No a co z toho potom, jak nechal na spavnu? Ale počkej, na tom stojánku, počkej, že jo, no. Vyrobím si stojánek, dám si, jo, nebo stojánek způsobí, no vlastně nespůsobí, akorát, že nespawne, jasně. A hlavně ji nesmíš nechat, jestli ty máš to kliknutý k sobě domů, viď? Jo. Tak ji hlavně musíš dát mimo Overworld. No navíc, jasně, to bych do toho, do Deep Darku, tam dám stojánek, položím si tam knihu a tam když kliknu, tak se dostanu domů, jasně. A doma přesně. Si dám stojánek zase s tím Deep Darkovým, jo, jasné. Cik, cik, aha. No takhle zajímavě, dobře. Děkuji pěkně. Stojánek položím a kliknu pravým asi na něj, nebo něco takového, že? A tam je okýnko, myslím, pro vložení knihy, jo. Už vím. Přesně tak. To se mi teď omylem povedlo vyndat tu tvoji knihu, když jsem chtěl letět sem. Jsem klikal na knížku místo na ten obrázek. Přesně tak. Dobré, tak jo. Takže ale díky, takhle to vypadá, takhle se ti to rozrůstá pomalu. Když se podíváš. No, ale teď nemá žádnou dvojitě obehnanou, ne? Ne, tady ten prostřední byla dvojitě a když se tam nerozroste, tak ono to zničí ty. Jo, takhle to zničí. Aha. A místo nich ti porostou tady ty. A ty teďko. A musím kolem toho dát zase tyčky nachystat? Ty jednoduché? Aby se to rozrostlo. Když to chci zasadit? Aby se to rozrostlo, kolem té středové, že ještě dám aby, na ty prázdné místa. Cože? Zase sundáš to a zase tam dáš ty dvoje třeba. To jo, ne, já zasadím tu jednu do dvojitých, nebo ona vyroste, dám i dvojité, a pak kolem těch dvojitých dám normální tyčky, aby se to k ním rozrostlo, nebo to rozroste, i když tam nejsou nachystané tyčky, jakoby pro ty... Musí tam být tyčky. Dobroš. OK, tak díkes, já jdu na spawn teda. Ahoj. Čau zatím. Ahoj.